Je mu 36 let a rozhodl se, že se promění v ženu. Už teď se jmenuje Andrea Krejčí a žije v azylovém domě armády Spásy na pokoji spolu s dalšími muži. Že se obléká jako žena, už si všichni zvykli. Posměšky, udivené pohledy a sem tam i nadávky. Tím vším si musí procházet Andrea, muž, který se rozhodl být ženou. Co si myslí, si myslí. Nehledě na to, mě by tohle to ani nevadilo, protože mě vlastně duševně nelze už nějak urazit. Já už jsem s tou odvahou natolik daleko, že už... Uštěc. Už ve svých 5 letech si všimla, že s ní není něco v pořádku. My jsme měli společné záchodky se všemi ostatními těmi byty a já jsem si z instinktivních, to bude znít zvláštně, z instinktivních důvodů začala zavádět dámské hygienické vložky. A paní tomu odnesla, přinesla ne. Andrea dnes podstupuje hormonální léčbu a je přesvědčená o tom, že proměnu chce dotáhnout do úplného konce. Vzhledem k tomu, že se sebou začíná být spokojená, ráda by po svém boku měla i partnera. Fyzicky mě láká muž, já si dokážu představit, že s ním budu žít, starat se o něj jako žena, ale je tu velmi zvláštní věc. Když jsme třeba otázce sexu, připustila bych všechno, ale nedokázala bych si s mužem dát francouzský polibek. S ženou? Cokoliv. Se mu tam hodím do naha a on řekne, no to nemůžete. Transsexuální Andrea si teď přeje našetřit z práce peníze a jít bydlet do pronájmu a pokusit se o normální život mimo azylový dům. Sny a přesvědčení jsou naprosto jasné. Ráda bych si dodělala studia, protože mám pouze základní vzdělání. No, ráda bych... Štítná chlupavka. Si splnit, protože potom budu vyrovnaný člověk. Pohledy okolního světa. Pro televizi Barrandov Martin Hlaváček.